Dnes už všem dobře známý sluneční vitamin D3 je většinou spojován pouze se zdravím kostí, ale jeho působnost je ve skutečnosti neuvěřitelně široká. Podílí se na více než 1000 procesech v těle. Mnoho z nich se týká například imunitní funkce nebo regenerace po fyzické aktivitě. My jsme k němu přidali vitamin K2, protože D3 umí zvýšit vstřebávání vápníku z jídla do krve, ale krevní oběh určitě není místo, kde chcete, aby se vám hromadil vápník. Je to právě K2, co zařídí, že se vám vápník z krve dostane tam, kam má, tedy do kostí. Vzhledem k tomu, že příjem těchto spolupracujících vitaminů není snadné zajistit přirozenou cestou, jejich spojení v jednom doplňku nám přijde jako jediné logické řešení. Oba dva jsou zároveň rozpustné v tucích a to je důvod, proč ji užíváte v kapkách společně s MCT olejem. Nedostatečná hladina vitamínu D3 je spojená s celou řadou závažných zdravotních komplikací a taky není dobré podceňovat. V ideálním případě si hladinu vitamínu D3 nechte pravidelně měřit.